Máte rádi westernové příběhy? Pokud ano, tak jste na správném místě, protože právě dneska se na jeden z nich podíváme. Tak lidi, zdravím u nové Let's Play série na titul s názvem Call of Juarez Bound in Blood. Takže, jestli mě ještě neznáte, tak natáčím Let's Play pod přezdívkou Vetox. Co se týče této série, tak epizody by se měly pohybovat okolo 30 minut a budou doprovázeny mým komentářem. Já vám tedy přeji příjemnou podívanou a pustíme se do toho. Thomas, don't. He'll kill you. I loved you and you lied to me. Both of you. You betrayed me. What do you want from me, Ray? I want justice. Oh my God. I wanted so desperately to lead my lost brothers towards the light of the Lord. But I've failed us all. And now my brothers are mortal enemies. Why? For what? A woman? Gold? Yesterday, we were a family. It was late August in 1864, and the murderous Yankee General William Tecumseh Sherman was marching through Georgia, burning everything in his path. Those were bitter days for my brothers and I. My father was dead, killed at Antietam. My mother and I were all alone, doing our best to run what was left of the family farm. 2 years previously, I had left the seminary, giving up my religious studies to do my familial duty. Now, everything we held dear was about to burn, and our last hope was the Confederate forces defending the Chattahoochee River. Among those forces were my brothers, Thomas and Ray. No tak jo lidi, jsme tady. Budeme hrát za Raye, jelikož... Možnost zvolení Thomase zatím není dostupná, takže let's go. Tak jo, jinak pojedeme na střední obtížnost, budeme hrát na maximální možný grafický nastavení. Jdeme se tadyhle podívat možná na náš arzenál, máme tadyhle náš revolver. Potom tadyhle můžeme mít, jo, tady tohleto kombo, takže dva revolvery najednou, skvělý. A jo, to je asi momentálně tak nějak všechno, můžeme se takhle víc zamířit. Tak jo, let's go. Sir? Sir, Lieutenant Fox needs you on the flank. Yankees are taking the forest. Donovan, get your men. Sir, we spotted him in the trees. Oh shit. Sakra, jako co si budeme, tadyhle to je pěkně rušný. No dobře, měli bychom rozhodně začít něco dělat, protože tadyhle se to jako začíná celkem rozpadat, tak nějaká munice tadyhle a jdeme na to. Vypadá to, že nepřátelský jednotky už běží, let's go. Tak fajn, tadyhle je jeden, dole a jdeme pořádně otestovat naši mušku. No i když teda zatím nefunguje úplně tak, jak bych si možná představoval, ale do toho se dostaneme. Do toho se dostaneme, tak jo, parádička, nějaká ta munice, jdeme vyzkoušet teda ty oba dva ty revolvery. Jasně, jasně, nějaký to zamíření. Tak, fajn. Tenhle ten dual wield funguje vlastně na tom principu, že vyklikáte levý tlačítko i pravý tlačítko. A na každý z nich reaguje samozřejmě příslušná zbraň. No ty kráso. Sappers, sir. They blew up the fortifications. Damn. Go, McCall. You got some hell waiting for you.
Tak jo, očkem si teda ještě můžeme označit, no, ten náš objektiv, kde nám to vlastně přesně ukáže, kam máme jít. Tak otevřeme si tady tenhle ten box, co tady máme, opět asi jenom nějakou tu munici. Tak fajn, postupujeme dále, tady taky jenom munice, vypadá to, že ano. Tak vydá, jdeme vás tadyhle pořádně sestřelit, jo, tam ani nevidím, kde přesně stojí, ale vypadá to, že jsme možná někoho zasáhli. Tak jo, tohle to bude chtít rozhodně přesnou mušku. Ty kráso, ale šijou tadyhle jako do nás šíleně. Jen pojďte. No, vydá, další dole. Tak, můžeme se tadyhle trošku přikrčit. A jdeme to solid. Jen pojďte. No. The enemy could have crossed the river, and my brother was there. You think this war's about your brother, McCall? Clear out those Yanks and secure that area, Sergeant. I'll expect a report. Vypadá to, že nepřátelé zaútočili na náš tábor, na náš kemp, takže bychom se tam měli co nejrychleji dostat a všechny je eliminovat. Tak jo, jdeme se rovnou na to, poběžíme zde, no ty krásou jsou tadyhle, už jsou na cestě, tohle to bude chtít rozhodně ten dual wield. S tím se bude tadyhle rozhodně řešit tyhle prostě se tady tyhle ty problémy budou řešit o hodně jednodušeji. Tak jo, jdeme to tadyhle trošku omrknout, jde tady někdo? Jo, vypadá to, že tamhle je. Tak, chviličku. A je to. Skvělý, tak, můžeme si vzít tadyhle tvoji pušku. No ty kráso. Snajpři. Tyjo, jdeme na ně, hele. Hnusáci jedni právě nám tadyhle sejmuli našeho kolegu. Jdeme je vyřídit. Tak tam už vidím jednoho, skvělý. Ještě někdo? Ještě tadyhle někdo zbyl? Nejsem si jistý, ale už tady... Wow, nikoho nevidím, jo, přece jenom tadyhle ještě někde bude. Támhle vzadu. Máme ho? Nejsem si jistý, vystřelil jsem tam a pravděpodobně si ten vystřelnej projektil našel svůj cíl. Skvělý. Tak jo, zpátky do tábora. Protože tadyhle... Tadyhle to bude ještě vážně šílený. Tak jo. Jdeme se podívat do tadyhle... Tanu, kde by měl být náš velitel. Sir, the enemy's punching through the left flank. We need to counterattack now. What are you thinking, McCall? Did you forget how to salute? O'Donnell. Sir, I'm asking for permission to lead the attack. Denied. Their cannons are holding the field. I'll head through the forest. Look, I know that your brother's defending the river, McCall, and I don't want you doing anything stupid. We're pulling back, making a tactical retreat. Return to your unit. Let him go, Captain. Sir. If you can reach the trenches, McCall, I'll hit him with everything I have. Sir, yes, sir. Corporal Scott will go with you, McCall. Sir, get your men, Corporal. Follow me. No, tak jo, budeme tě následovat. Jinak, pokud by vás náhodou zajímaly další westernové akce, a to například přímo ze série tadyhle Call of Juarez, tak na mým kanále můžete najít díl Call of Juarez Gunslinger, který jsme vlastně natáčeli nějakou tu dobu zpátky, ale ta série není tak úplně stará. A pak jsme natáčeli vlastně ještě díl Call of Juarez The Cartel a ta už je trošku starší, ale pořád na ní můžete mrknout, najdete ji v seznamech videí na mým kanále stejně právě jako Gunslinger. Tak jo, jsme tady. Are you crazy? How are we gonna get past their defenses? They're tearing us to pieces. Well, if we can't go through them, let's go around them. I'm not running my men into a meat grinder. Smith, show McCall the end of their line. He wants to get himself killed, that's his prerogative. This way, sir.
No a jinak, pokud by vás ten westernovej žánr opravdu jako fakt chytl, tak si můžete mrknout na sérii Red Dead Redemption 2, kterou taktéž máme dokončenou kompletně na mém kanále a naleznete ji v seznamech videí. Je to parádní kousek, je to mistrovský dílo od Rockstar Games, takže pokud tady tenhle ten kousek neznáte a western vás baví, tak rozhodně doporučuji mrknout. Tak jo. Máme tadyhle, vypadá to, nějaký mod soustředění, nějakou speciální abilitku. Takže jdeme zmáčknout Y a jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5. Jasně, a musíme to udělat rychle, dokud tadyhle nevyprší čas. A pak je takhle jednoduše rozstřílíme, jasně, skvělý. Dobrý, asi můžeme pokračovat, nemusíme si to dávat znovu, ale tohle to je slušný, hele. Budeme tadyhle normálně nejlepší pistolník. A musí se nám teda nabít tam ten bubínek v pravým horním rohu, jestli to chápu teda správně, aby jsme mohli použít tu abilitu, takže nám ještě tadyhle, no, trošku zbývá, jo, a teďka ji máme ready, jasně. A odečítá se čas. Nějaký ten časový limit, ve který právě musíme využít, tu abilitu, to soustředění, chápu. Tak jo. Maybe he wants us to get these goddamn trenches back. Damn right. Let's go, soldiers. Time to show these bluebellies the business end of our bayonets. No, Vera. Jdeme na to. Tak, parádička, půjdeme teda s celou tou naší skupinou. A můžeme jít na to, ale myslím si, že tadyhle můžeme využít samozřejmě tady tu naší abilitu. Proč tam nejde, sakra? Aha, já ho možná ani nevidím na takovou dálku. Nebo ho nemůžu sejmout, takže to tady uděláme jednoduše pomocí naší pušky. A jdeme opět do tadyhle tohoto území. Tak, co tady máme? Podíváme se F-kem, nějaký ten dynamit, ten se nám rozhodně bude hodit. Tak, skvělý. Můžeme si tadyhle vzít lampu. Jasně, máme použít dynamit, abychom si udělali cestu dál. Ta lampa asi bude, jo, ta lampa bude potom vhodná na toto asi odpálit, hádám. Tak jo, jenom jak to hodíme, sakra. Takhle? Jo, vypadá to, že jo. Tak, cesta dál. Je tady, skvělý. Tak, parádička, zdravíčko, hoši. Jak se máte? Nevím, jako co přesně má dělat ta lampa, ale můžeme to vyzkoušet, můžeme ji zkusit hodit. Možná to zapálí něco? Jo, asi jo. Zapálí to tadyhle cestu. Skvělý, kterou jsem se tadyhle normálně podpálil. A teď tady budu muset projít. No, co se dá dělat? Tak, fajn, vydá nějaký ten bod. O, my takhle budeme i píkovat. Aha, aha, a takhle můžeme potom sestřelit naše nepřátelé, jasný. To je cool. Jo. Dobrý, dobrý. Tak fajn, nějaký to dělo tadyhle. Dobře. Tak jo, ty hnusáku. Jen pojď, ou, kruci. Tak, jenom trochu. Tadyhle vystrčit hlavu, ne úplně. No vydá, tak já se tadyhle přebiju jenom ten svůj revolver, už máme opět. Nabitý to soustředění, takže to bychom rozhodně mohli otestovat, ještě mrknu, co tadyhle je. U té munice, jo, nevím, jestli tadyhle jsou nějaký sběratelský předměty nebo něco. Ale rozhodně tady teďka využiju to soustředění na ty dva. Tak, jich tadyhle možná potom nakonec ve finále víc. Dobrý, dobrý, hele, bereme tu pušku. Asi vezmeme tu pušku, protože na tady tyhle ty hnusáky bude dobrý mít přesnější mušku. Tak jo, ale to počase samozřejmě budeme mít i s těmi revolvery, až se s nima pořádně naučíme. Tak jo, jak to tadyhle má teda fungovat, jo, takhle to vypíkování. Fajn, i když teda
No, nevím, jestli to funguje teda úplně podle představ. To je magor. Tak, jak se nám tady ukázal, ne? Jen pojďte. A jak si tadyhle pořádně ukážeme to soustředění. No, vira. Vždycky hnedka takhle vytasíte revolvery. A... sestřelí je během pár setin. Thomas! You're late. What? I rigged the bridge, but I can't blow it up because them sumbitches took our cannons and control the field. Once the main attack wave comes, we're done for. Barnesby'll send more men. They won't make it on time. Look, here they come! Ray, take the other Gatling gun. No, vira, tak jdeme za rotační kulomet, skvělý. Hoši, hoši, tadyhle jste špatně, velice špatně. Tak jo, jen pojďte, jdeme vás tadyhle rozprášit, co to jde. Tak, tamhle vzadu jsou, hlavně tadyhle teda tu přední linii, ať nemáme problémy. Tak jo, jen pojďte, ještě tadyhle na blízko byl. Jen se ukažte, sakra, ale ty dynamity teda. To asi bude trošku nepříjemný, na to bychom si měli dát pozor. Takže je tadyhle hlavně co nejrychleji vyčistit vždycky. Tak, prostřelit nohy. No, prostě kteroukoliv část vidíme. Kteroukoliv část těla nám tadyhle ukážou. Protože tahle ta zbraň je tak jako tak rozmetá na kusy. Wait, I'll go. But first I'll silence these cannons. Hurry up, I'm almost out of ammo. Scott, follow me. Tak jo, asi můžeme jít. Právě, že to tadyhle půjde rovnou projít, máme umlčet ty kanóny, nebo co jsem to tam zaregistroval, nejsem si jistý, každopádně tadyhle to jako do nás fakt šijou dost slušně. Tak, hoši, hoši, jak se vede? No, vydá, tamhle v dáli jsou. Zatím nám to celkem jde, bych řekl, to není vůbec špatný. Tak, nějaká munice, jasně, co je tady tohleto? Jo, nějaká zrezivělá puška. Dobře, dobře. Tak, jak se vede? Sakra, ale tadyhle by to jako chtělo rozhodně ten. No tak tadyhle by to chtělo rozhodně tu abilitu soustředění, kterou máme. Tak jo, to je všechno. Nikdo další se neukázal. No to je jedno, tak aspoň ty dva. Třetí dostane tadyhle insta headshot. Tak, ty ještě žiješ, no vypadni. Tak, počkat. Výbušnej barel. Já nejsem vůbec zvyklý, že to, že nemůžu mířit, když mám ten dual wield. Tak, vteřinku. Tohle by bylo vyřešený, až jich tadyhle bude opět víc. Což teďka zrovna není, tak bychom mohli využít opět tu abilitku. Ještě máme 30 vteřin, tadyhle vás odpravím pomocí té výbušniny. A můžeme dál. Ups. Tak, tohle to už se možná bude hodit. Parádička. Tak jo, je tady něco zajímavého? Vypadá to, že asi ne. Sakra, dynamit. No jasný, a teďka vás je tadyhle tuna. To jsem si mohl myslet. Tak, chvíli tadyhle počkáme. Vypadá to, že týpci přišli na hostinu o něco dřív, než bych potřeboval. Ty kráso, kolik jich tu zase je. Tak to je skvělý. Tak, počkat, my tady sbíráme normálně nějaký... chviličku. A je to. Novina. Nějaký penízky nebo něco tam sbíráme, se mi zdá. Jsme tam měli ty 4 doláče. Nejsem si jistý, jak to přesně funguje. Každopádně tadyhle už by to mělo být čistý.
Ještě tadyhle naběhl dokonce náš tým. Tak jo, počkat, my to máme ale asi nabít, ne? Nebo něco. Nebo use? Prevent enemies. Tak jo, počkat, ale já nevím jako... Na koho teď zamířit, že bychom to měli úplně otočit? Ne, to je blbost. Počkat, co tady mám teďka dělat? Jo, tamhle asi jdou, jo, už to vidím. Tadyhle plujou. Tak, fajn, ale teda žádný účinek to nemá. Kdyby museli přijít blíž. To je divný. To je fakt divný. Je takhle, už jdou blíž. No, teďka... Teďka by to s něma sakra mělo něco dělat. Jo, vypadá to, že je to zhodí na zem, ale to je tak všechno. Ty kráso, tak jak je mám tadyhle odstřelovat? Pořád se tam pohybuju. Tam a zpátky. No tak tohle to se mi teda nezdá, že by mělo nějaký velký účinek. Ty kráso. No hoši. Spíš jsme měli chránit to, než se... Předtím, než se vylodili, ale vůbec to nemělo žádný účinek, se mi zdá. Bychom museli mířit trošku na... Asi trošku nadmířit, no. Tak, chviličku. Tamhle už plujou, tak to zkusíme. Jo, trošku nad. Ono to nemíří přesně, no, ono to jako nedostřelí. Jo, takhle to má vypadat, jasný. Už to chápu, máme tadyhle rozmetat přímo ještě na té vodě. Tak, to bylo těsný, hoši. Sakra, oni tam pořád plujou. Tak, dobrý, to by byl další bor. Tak, další tamhle. Jen pojďte. Tak, fajn, tohle to možná bylo, jo, nevím, moc blízko. Nejsem si jistý, ale jako jak tam vždycky vyletí, sakra, ne. Šílený. Tak, vydá. Další zneškodnění. Tak, hlavně tadyhle, jak se nám nevylodí. Sakra, oni to přežili. No, vypadá to, že někteří už se tady přece jenom vylodili. Nebo vylodili, vyvorovali. Na takových deskách, jak tady plujou, tyjo, jenom. Tak jo, rychle tadyhle zničit hlavně co nejvíc těch dvorů. To jsou ale hnusáci, sakra, oni nejdou jako fakt někdy moc dobře trefit. Teďka jsme tam složili nějaký dva. Tak, tadyhle to máme. Teďka ještě asi dodělat ty zbylí, který se dostali... No, který se dostali tadyhle. Tak, fajn, a to bude asi potřeba puška. To je škoda, že teďka nemáme nabitej ten, to soustředění. Teďka by se nám to hodilo. Půjdu tadyhle dolů. Tak, fajn, sakra, ty blbý dynamity. Pitomí dynamity, hele. Dobrý, ale vypadá to, že naši to tady celkem vyčistili. Takže můžeme pokračovat. Tak, jdeme odpálit ten most. No, ty krásy už tady jsou. Tak, pojďte. Jen se mi ukažte, oni budou ještě tadyhle za tím šutrákem. No, jasný, že jo. Je,
Jen se ukažte, tak fajn, dynamit, kurňa. Tak dobře, dobře. Jdeme na to, tadyhle to jako solí celkem slušně. Tak, chviličku. Asi tohle to bude stačit, hádám. Novida, na pár z nich. Teďka to tadyhle rychle umístit a odpálit to. Tak, fajn, aby nepřekročili. Tadyhle na naši polovinu. Tak jo, jdeme to odpálit, hele. Jdeme to odpálit. Počka, to může být asi z druhé strany, nebo co? Jasně. Tak jo, let's go. Paráda. Ray! You alive? Ray! You made it! You blew up the damn bridge! No, to bych sakra řekl. Those goddamn reinforcements. Is that O'Donnell? That son of a bitch is all by himself. That bastard Barnsby didn't send any goddamn men. Sergeant? I have new orders from Colonel Barnsby. He's calling for a general retreat. But we're holding the line. Why would he want us to back off now? We're moving to Jonesboro to reinforce our supply lines. If the Yankees cut us off there, Atlanta is lost. That's 50 miles away. You will obey orders, Sergeant, or you will suffer the consequences. Easy, O'Donnell. Our family's homestead is in harm's way, and I'll be damned before I let Sherman's army burn it to the ground. You have your orders. If you choose to disregard them, you will be charged as deserters. Are you threatening me? It ain't a threat, McCall. It's a promise. You tell Colonel Barnsby that we're taking leave to defend our family's homestead, and that we held the line. Right, now get the hell out of here before I take your firearm and shove it where the sun don't shine. Barnsby will put us in front of a firing squad. And only if he catches us, brother. Only if he catches us. No, tak jo. Tohle by bylo. War changes people. Lives are devastated and lost, and families are torn apart. Sacrifice is rarely worth the price. My brothers had to decide between the cause of the Confederacy and the lives of their family. When I saw them with our mother and heard that they had become deserters, I couldn't believe it, but I knew why they did it, for the family. Let's go. No tak fajn, jak můžete vidět, tak příště budeme hrát teda za Tomase, jasně. Aha, takže se nám tadyhle budou takhle, střídat ty postavy. Kruce házecí kudly. Tak to je nice, hele, to je nice. Dobře, doufám, že si tuhletu sérii společně užijeme, snad vás bude bavit.
A příště teda pokračujeme v této westernové akci, uvidíme, jaký to teda celý bude. A pro dnešek už to bude teda kompletně vše, takže já vám moc děkuju a už zbývá řízenek jiné. Tak lidi, čaute!